Dámy a pánové, dobré dopoledne. Dovolte mi, abych vás tady v krátkosti seznámil v podstatě s problematikou projektování pozemních komunikací právě ve vztahu k té doprovodné zeleni. Co se týká toho obsahu prezentace, tak budu se snažit nějakým způsobem srovnat ten časový limit. Takže obsah prezentace je takový, že začneme nějakou tou obecnou a řekněme diskutovanou záležitostí toho vlivu zeleně na bezpečnost silničního provozu. Potom se podíváme vlastně, jaké máme limity, co se týká toho návrhu doprovodné zeleně při tom projektování pozemních komunikací. Ty limity jsou samozřejmě stanoveny jednak nějakou platnou legislativou, jednak nějakými s tím souvisejícími normami. Takže se postupně podíváme na ta, řekněme, klíčová ustanovení zákona 1397, což je v podstatě zákon o pozemních komunikacích, silniční zákon. Pak si projdeme ty články norem, které řeší umisťování právě té silniční vegetace do blízkosti pozemních komunikací, to znamená, jedná se o normu projektování silnic a dálnic, potom projektování křižovatek pozemních komunikací a normu na projektování komunikací místních. Velmi stručně zmíním jenom technické podmínky 99, které se zase zabývají tou problematikou toho vysazování a ošetřování silniční vegetace. Pak jsem si připravil nějaké příklady, aby ta prezentace nebyla jenom o těch suchých datech, ale aby tam byla i nějaká, řekněme, vizuálně srozumitelná část, takže jsem si připravil nějaké příklady z praxe, kdy ovlivňujeme vlastně tou silniční vegetací, tu bezpečnost provozu a vůbec to utváření prostředí. Co se týká toho vlivu okolí těch pozemních komunikací na bezpečnost provozu, tak v obecné rovině měli bychom navrhovat takové komunikace a provozovat, které jsou z toho hlediska řidičů, hlavně teda srozumitelné, mají být přehledné a samozřejmě to by mělo vést k tomu, že ta komunikace bude i bezpečná. Při projektování těch novostaveb nebo při rekonstrukcích je důležité samozřejmě dodržet celou řadu platných norem a technických podmínek. Při tom projektování pozemních komunikací je vzhledem k tomu, že dneska už v podstatě nejde vybudovat pozemní komunikaci tak, abych se nedotknul práv jedné, druhé nebo třetí strany, tak prostě je nutné často zohledňovat celou řadu velmi složitých a protichůdných požadavků. Takže z toho vyplývá, že vždycky to řešení, které nám vznikne, tak obvykle nedospíváme k nějakému ideálu, ale dospíváme vždy k nějakému, řekněme, projednatelnému kompromisu. Do jaké míry je tento projednatelný kompromis v souladu v podstatě, když to řeknu se zdravým rozumem, potom ukazuje až ten čas. Viděl jsem prostě řešení, která z důvodu třeba nějakých komplikací při projednání skutečně potom po té realizaci se ukázala, že nebyla navržena s ohledem na praktický život, řekněme, zcela optimálně. To znamená, potom už jenom takovou, tu řekněme, suchou statistickou, ten statistický údaj, který skutečně teda tuhle tu problematiku uvádí do toho světla značné důležitosti a to je v podstatě vůbec důsledek existence těch, zejména těch vzrostlých stromů v těsné blízkosti pozemních komunikací a to je spíš teda silnic, abych byl úplně přesnější. Tak to je ta záležitost, že poměrně značná část smrtelně zraněných při dopravních nehodách, bohužel to smrtelné zranění utrpí z důvodu toho, že se v blízkosti komunikace vyskytuje pevná překážka v podobě stromu. Takže skutečně tato konference, berme to jako možnost k nějaké diskuzi, ale hlavně k tomu, že toto téma je tématem, při kterém jde nejenom o tu, řekněme, krásu té krajiny a o hodnoty toho prostředí, ale jde tady skutečně v případě těch pozemních komunikací o lidské životy. Co se týká té silniční vegetace, tak v podstatě ta je stanovená právě v tom silničním zákoně. V paragrafu 15 toho zákona je napsáno, že ta vegetace je součástí silnic, to znamená, že s vegetací se počítá jako s prvkem, který dotváří v podstatě prostor té pozemní komunikace. Na druhou stranu samozřejmě nesmí ohrozit tu bezpečnost a nebo nesmí nějakým způsobem zamezovat možnost údržby nebo komplikovat možnost údržby. Ten vlastník té silnice je oprávněn na těch silničních pozemcích provádět kácení. K tomu se musí ovšem říct to, že ten silniční pozemek je prostě historicky obvykle
k dispozici jenom ve velmi úsporném provedení. To znamená, není tam skutečně prostor na to, abych, řekněme, v širším okolí té silnice měl k dispozici jakožto vlastní pozemní komunikace nějaké pozemky, které můžu využívat. Tam prostě často silniční pozemek končí hranou příkopu, v lepším případě někdy třeba už prostě jsou soukromé pozemky součástí v podstatě těch pozemních komunikací. Takže je potom problematické tam vytvářet takové prostředí, které v podstatě v prostoru, v tom příčném řezu té pozemní komunikace má dostatečné prostorové možnosti k tomu, abych to uspořádání mohl navrhnout tak, aby odpovídalo v podstatě těm dnešním požadavkům. Co se týká vůbec té problematiky toho příčné uspořádání pozemních komunikací, tak k tomu jsou samozřejmě vymezena ta silniční ochranná pásma, opět jsou vymezena tím silničním zákonem, jsou definována mimo zastavěná území, to znamená, ta silniční ochranná pásma se netýkají těch místních komunikací v tom zastavěném území, nebo respektive i průjezdních úseků silnic přes zastavěná území. To silniční ochranné pásmo vzniká v podstatě v průběhu území, pokud se to týká novostavby komunikace, tak už vzniká v průběhu procesu územního řízení a je definováno tak, že u dálnic je to 100 metrů od osy jízdního pásu, u silnic první třídy je to 50 metrů od osy vozovky, to je ta dálnice, má v podstatě ty dva jízdní pásy. U těch silnic druhých a třetích tříd je to 15 metrů od osy vozovky. Už z toho, v jakých se pohybujeme dimenzích, tak vidíme, že většina těch silnic, pokud třeba si odmyslím ty dálnice a silnice první třídy, tak ty druhé a třetí třídy z hlediska těch návrhových parametrů, tak navrhujeme v podstatě s šířkou té zpevněné části vozovky nebo té koruny vozovky kolem 7-8 metrů. Takže prostě těch 15 metrů od osy je skutečně prostě prostor, který v 90% případů skutečně k dispozici nemám, už prostě z pozemkového důvodu a podobně. Takže proto je tato záležitost, bych řekl, taková komplikovaná a proto tedy řada těch věcí, tak jako jsme tady už slyšeli třeba tu problematiku toho vysazování na hrázích, tak podobně i v prostoru těch pozemních komunikací je to věc, prostě, která vyžaduje nějakým způsobem diskuzi, uvážení a nedá se řešit nějakým jednoznačným závěrem. Takové, bych řekl, ustanovení klíčové, které se právě týká těch silničních ochranných pásem, tak je paragraf 33 toho silničního zákona, kde tedy je skutečně uvedeno, že v blízkosti nebo v těchto ochranných pásmech se nesmí zřizovat, provozovat jakékoliv objekty, vysazovat stromy, vysoké keře a pěstovat takové kultury, to znamená, to se týká i třeba kukuřice a podobně, když by měla zastínit rozhled, které by svým vzrůstem a s přihlédnutím právě k nějakým těm prostorovým záležitostem rušili jednak ten rozhled, který je v podstatě potřeba k tomu, aby provoz na pozemních komunikacích byl bezpečný. Tohle to neplatí v podstatě pro ty průjezdní úseky, řekněme lesní, pro ty průjezdní lesní úseky. To znamená, v těch lesích je ta problematika řešená trochu jiným způsobem. Ovšem i ten silniční zákon pamatuje na to, že by nemělo dojít k tomu, že v těsné blízkosti té pozemní komunikace se vyskytují nějaké vzrostlé stromy. Měla by tam být nějaká, řekněme takový přechodový úsek, který je právě tvořen nějakými dřevinami spíš typu keřů, aby nebyly prostě tam, řekněme, při těch řidičských chybách ty následky takové fatální. Potom, co se týká těch norem, které by měly samozřejmě respektovat ty platné zákony, většina těch norem v podstatě má charakter doporučující, pokud nemají oporu v zákoně. V tomto případě oporu v zákoně má norma na projektování křižovatek pozemních komunikací, ta norma na projektování silnic a dálnic je v podstatě doporučením a norma na projektování místních komunikací je také doporučením. Jakým způsobem teda projektovat komunikace tak, aby, řekněme, nebyl porušen zákon a aby ten návrh jako takový byl nějakým způsobem, řekněme, provozuschopný, perspektivní a bezpečný. Co se týká ustanovení normy na projektování silnic a dálnic, tak v té normě jednoznačně jsou definovány přínosy, které při projektování silnic a dálnic vyplývají z existence té doprovodné vegetace. Je tam definováno, že ta vegetace, ta stromořadí slouží k tomu optickému vedení řidičů, začlení nám tu silnici do krajiny,
chrání určitým způsobem, pokud se vysazují třeba, tohle to se týká spíš těch keřů, pokud se vysazují ve středních dělících pásech dálnic, tak samozřejmě tvoří takovou, bych řekl, přirozenou ochranu proti oslnění. A zároveň víme, jak v úsecích, kde ta stromořadí nejsou k dispozici, jak velmi často dochází k tvorbě sněhových jazyků v zimním období, jak potom, kdy v podstatě v té krajině nejsou tyhle ty dělící prvky, jakým způsobem tam dochází k problémům při tvorbě závějí a podobně. Takže ty stromy jsou považovány, nebo tato doprovodná zeleně je považována z hlediska normy i za ochranu proti sněhu, větru a samozřejmě erozi. Na druhou stranu ta norma stanoví, že ta výsadba těch nových stromů není dovolená, pokud teda není možnost dodržet právě ten boční odstup nebo dodržet nějakým způsobem rozumnou míru ochrany před nárazem do pevných překážek, takže tam zkrátka, kde tyhle ty věci nelze dodržet, tam by výsadba probíhat neměla. Je jako plošně zakázána právě na dálnicích a silnicích první třídy, týká se to zase toho vymezeného prostoru právě nějaké té bezpečné zóny. A na těch silnicích druhých a třetích tříd, tam je to upraveno normou tak, že by se to nemělo vysazovat v místech, kde teda buď jsem v úrovni terénu, a nebo se nacházím v nějakém násypovém tělese komunikace, ze kterého je tedy možné v podstatě tu komunikaci v případě nějaké dopravní nehody opustit a následně po nějaké době jízdy z toho násypového tělesa havarovat ve formě nárazu do pevné překážky. Takže tohle to jsou limity, které jsou určitým způsobem stanoveny. Samozřejmě řada z těch záležitostí jde řešit formou třeba nějaké ochrany, to znamená, pokud mám to násypové těleso, instaluji dostatečným způsobem nějaké to zádržné zařízení, tak prostě to ochráním a potom samozřejmě je možné i v těch úsecích, kde jsou násypy, instalovat nebo respektive vysazovat stromy. Bohužel třeba metr toho svodidla je poměrně drahá záležitost, to znamená nějaká liniová stavba, která by tímto způsobem byla ochráněna, tak se značně prodražuje. Je to třeba 3000 korun za jeden metr délky toho ocelového svodidla. Co se týká potom té výsadby, tak tam je nutné dodržet samozřejmě v obecné rovině rozhledová pole a ty odstupy od vozovky. U těch keřů je to definováno zase podle typu komunikace od 1 do 3 metrů. U těch kmenů stromů za tu bezpečnou zónu v obecné rovině, když si vezmeme nějakou tu statistiku dopravních nehod, tak většina těch vozidel, která havarují nějakým způsobem, že opustí ten prostor té pozemní komunikace, tak končí v pásmu, řekněme, do 10 metrů od té komunikace. Do těch 10 metrů končí, v těch 10 metrech končí, řekněme, 80-90% všech vozidel, která havarují ve formě teda toho opuštění té vozovky. Takže takhle by v obecné rovině mohla být definována taková ta bezpečná vzdálenost, to je samozřejmě dodrženo, je to samozřejmě přímo uměrné té dovolené rychlosti. Tohle těch 10 metrů samozřejmě je v případě, že tam už jsou ty vyšší rychlosti, to znamená těch 90, případně 130 km za hodinu, pokud mám tu rychlost nižší, tak se úměrně tomu i snižuje tato vzdálenost. Kde to je určitým způsobem blíže, tak tam je opět nutná ochrana svodidly. Na to takový pěkný graf v normě, který tady teda nebudu prezentovat. Jak vypadá v podstatě takový návrh ochranné zóny silnice? Můžeme se na to prostě podívat. Tady je silnice, která v podstatě prochází nějakým lesním úsekem. Je to silnice, tuším, že někde ve Skandinávii. Co se týká vlastně té bezpečné zóny, tak můžeme vidět, jak po obou stranách v podstatě je ten koridor té silnice vymezen, jedná se tedy o silnici první třídy, v podstatě převedená do, řekněme, našeho členění. Je tam prostě, bych řekl, poměrně striktně vymezena právě ta bezpečná zóna, takže takhle v podstatě vypadá ten ideál, ke kterému bychom se z hlediska bezpečnosti při těch novostavbách měli teoreticky blížit, ale prakticky je, řekněme, takovéto uspořádání komunikace z hlediska nároku na ten koridor, když si vezmu, že tohleto je dvoupruhová komunikace, tak prostě ten koridor, který potom vzniká, tak v podstatě odpovídá téměř dálničnímu koridoru, takže to jsou věci prostě, které je potřeba mít na paměti, a jinak se to dělá ve Skandinávii, kde prostě jsou třeba ty území osídlena méně,
méně řídce, nebo respektive s menší hustotou, a jinak se to dělá v území, kde prostě takovýhle koridor v podstatě by měl i značný dělící účinek v tom území, takže to jenom k tomu, že pak dospíváme k těm lepším nebo menším nebo horším kompromisům. Co se týká potom normy na projektování křižovatek pozemních komunikací, tak tam je zcela, bych řekl, zásadní dodržet rozhledová pole a rozhledové trojúhelníky. Rozhledová pole nám slouží tedy k tomu, abych mohl, řekněme, vozidlo bezpečně zastavit, pokud nepřekračuji tu dovolenou rychlost. A rozhledové trojúhelníky slouží k tomu, abych v případě, že dávám přednost v jízdě, měl zajištěn takový rozhled, abych se mohl na tu pozemní nebo tam tu hlavní komunikaci zařadit takovým způsobem, aby ten řidič, který tu přednost v jízdě má, nemusel náhle měnit směr nebo rychlost jízdy. Za ty překážky v rozhledu se podle normy na projektování křižovatek pozemních komunikací nepovažují stromy o průměru kmene 15 cm, pokud tedy nevytváří řady. A mají větve 3 metry nad vozovkou. Takže takový strom, je to v podstatě, já nevím, strom ze stářím do 10 let, nejsem zase v tomhle tom odborník, řádně udržovaný tak, aby tedy v tom spodním parteru toho stromu v podstatě nerostly větve. Takže opět dodržet tohleto je z hlediska údržby a vůbec z hlediska životního cyklu toho stromu záležitostí, která se prostě v průběhu těch let může poměrně výrazně měnit. Za překážku v rozhledu jsou považovány všechny ostatní stromy. Ty rozhledové trojúhelníky, když se podívám na projetí křižovatky z rychlosti 50 km za hodinu bez zastavení vozidla, to znamená, že se blížím ke křižovatce, dívám se pravo vlevo, jestli nejede nějaké vozidlo na té hlavní komunikaci a potom křižovatkou projíždím, případně se zařazuji na tu hlavní komunikaci, tak z té 50-kilometrové rychlosti to vypadá takhle. Díváme se na křižovatku poměrně rozlehlou, když bych tam měl v podstatě jenom dvoupruhové komunikace, tak vidím, že skutečně ty rozhledové trojúhelníky zabírají poměrně značnou část toho okolí, většinou by přesáhly ten silniční pozemek. Takže teď potom tedy je vegetace, která je z hlediska normy na projektování místních komunikací, tam už je to poměrně jenom o těch rozhledech, to znamená v okolí místních komunikací se skutečně vyskytuje řada jiných pevných překážek, sloupy veřejného osvětlení, trakční sloupy a podobně, takže tam je tedy dovoleno, pokud ta rychlost není vyšší než těch 60 km za hodinu včetně, tak je dovoleno sázet. Teď se teda podíváme na ty příklady, které jsem si tady snažil tady z okolí a s vlastně míst, která znám, tak dát jako řekněme dobré a špatné příklady. Tohle bych řekl, že dobrý příklad, proběhla nová výsadba, úprava vlastně toho uličního prostoru, Praha 6, Eliášova ulice. Ty stromy vůbec ničemu nebrání, naopak dotváří ten prostor, nejsou tam vidět jenom ty fasády těch domů, prostě je tam vidět ten prvek té zeleně. Mají větve tak, že nebrání ani průchozímu profilu na těch chodnících. V podstatě tohle to je řešení, které je velmi příznivé, takže nebrání ani rozhledu samozřejmě v těch křižovatkách, protože ty kmeny jsou do těch 15 cm a neomezují viditelnost dopravního značení. Co se potom týká, tady je další příklad, to už je historická vlastně alej, ulice Podkaštany, opět Praha 6, tam vidíme, že prostě se to osvědčilo, vypadá to hezky, takže ty staré dřeviny jsou nahrazovány podožití dřevinami novými. Co je trošku horší, opět Praha 6, tady prostě došlo k tomu, že samozřejmě v létě to vypadá poměrně hezky, ale je tam přechod pro chodce a za tím květináčem prostě se skryje 6leté dítě, tomu řidiči zcela bezpečně. Takže tam bych viděl deficit právě, jednak pevná překážka, jednak prostě nevidím na ten přechod dostatečně. Co se týká silnic a dálnic, tady vidím, o čem jsem mluvil, to znamená ochrana s vodidlem, pokud se nacházím blízko, na té druhé straně, aspoň, že to tedy je umístěno za tím silničním příkopem, ale samozřejmě z hlediska té bezpečné zóny ten prostor při 90-kilometrové rychlosti není dostatečný. Tady vidím bezpečnou zónu v podstatě na silnici druhé třídy, jak to v podstatě vypadá, pokud tam ty stromy se nevyskytují. Teď jsem jeden slide přeskočil. Tohle to je opět, je to sice stromořadní, ale je to na silnici třetí třídy. Ta silnice je tak úzká v podstatě, že tam nemůžu dosáhnout nějaké rychlosti 90 km za hodinu. Tady se jezdí prostě 50-60. Nepamatuju, že by na tomhle tom úseku někdo zemřel nárazem do stromu. Prostě odpovídá tomu, jak ty odstupy té vegetace, tak tedy ty šířkové parametry. Takže tady prostě to problémem není. Jsou to staré v podstatě ovocné stromy, které
dotváří ten prostor. Tady zase to je řekněme ten špatný příklad. Tady prostě ty řidiči v podstatě jezdí už po kořenovém systému toho stromu. Je to v těsné blízkosti a v podstatě jakákoliv řidičská chyba, která vede k tomu, že opustím tu vozovku, tak s velikou pravděpodobností končí nárazem do stromu. Omezuje to samozřejmě i výhled do směrových oblouků a podobně. Co se týká tedy potom té údržby a vůbec té existence zeleně, tak tady vidím opět, že ta zeleň poměrně může tvořit značnou překážku právě v rozhledových polích, tam je nutná samozřejmě nějaká ta údržba, ale s ohledem na tu kilometráž a na tu celkovou délku té silniční sítě, pokud tam mám v blízkosti takhle zeleň, tak to v podstatě vyžaduje několikrát ročně v tom období, které mimo to období vegetačního klidu, tak prostě tyhle ty místa kontrolovat a udržovat. Takže zcela chápu, že některá místa prostě v letním období nebo předtím, než opadá listí, prostě jsou zcela nepřehledná. Co se týká toho závěru, tak ten návrh vegetačních úprav je důležitou součástí při tom projektování pozemních komunikací, protože to skutečně utváří ten veřejný prostor. Ty vegetační úpravy mohou to řešení poměrně zkvalitňovat, ale samozřejmě zvyšují nároky na zábory pozemků, dodatečnou údržbu a podobně. Lze ovlivnit tím návrhem velmi výrazně počet a zejména ty následky nehod. Důležitá je samozřejmě ta následná údržba. A co se týká těch bezpečnostních závad, těch stávajících silnic, ty by měly být postupně, bych řekl, odstraňovány a neměly by být v tom daném koridoru té silnice znovu, řekněme, nějakým způsobem prodlužována její životnost, nějakým způsobem obnovovány. To znamená dosazovat stromy tam, kde prokazatelně dochází ke smrtelným nehodám, si myslím, že není úplně dobré, ale co se týká toho posledního bodu, tak nějaké to liniové kácení těch zdravých alejí u silnic, který zase z pohledu legislativy mohou tvořit i ty významné krajinné prvky bez zvážení nějakého širšího, řekněme, kontextu dalších údajů, tak to řešení považuji v podstatě za společensky nepřijatelné. A to i z toho důvodu, že řada těch koridorů, těch stávajících silnic prvních tříd má připravenou zase nějakým způsobem přeložku, to znamená, že se to bude překládat do nějakých jiných tras. Problémem je samozřejmě, že ten rozvoj infrastruktury probíhá velmi, velmi pomalým tempem. V podstatě některé ty časové horizonty zprovozňování místo, aby se přibližovaly, tak se stále odsouvají. Takže prostě řekněme vykácet nějakou zdravu, ale i v místě, kde se chystá přeložka. Prostě je nutné skutečně zvážit celou řadu aspektů a takhle k tomu přistupovat. To je všechno, poděkuji za pozornost, díky. Já děkuji panu Lavicovi za velice podnětný a pro mě osobně zajímavý příspěvek.